Tak, před chvilkou jsem dobaštil mozeček, moc jsem si pochutnal. Nebo před chvilinkou, už je to další dobu. Mezitím mám pokrájené sádlo a budu škvařit. Na škvaření sádla asi si myslím, nebo jsem si myslel, že by nebyla žádná věda, že ani nemá cenu nějaký video natáčet. Nicméně po jedné zkušenosti, která se mi stala před pár lety, už vím, že to video svůj význam má. A je to z jednoho prostého důvodu. Pojďte se podívat, jak já mám sádlo nakrájený na nějaký kousky. Je to zhruba tak, já nevím, 2x2 cm. Jo? Není to úplně přesně, samozřejmě na milimetr přesně. To je jedna věc. A druhá věc je ta, že pokněte, jsou tam občas nějaký kousky masa. Je to prostě sádlo ze hřbetu od Krkovice, nebo třeba když jsem stahoval deku, skejty, jo, tak tam prostě kousičky, malinkatý kousičky masa vždycky zůstaly. Já je tam nechávám, nebudu odřezávat. Teď slyšíte, že už to začíná to. Teď jsem akorát zrovna zapnul jakoby škvaření nebo oheň. A proč mluvím o tom, že by to opravdu chtělo jakoby natočit. Když jsem před x lety vzal kamarádům spíš známým do hospody škvarky, který jsem dělal, prostě kluci říkali, ty škvarky to žád nebudem, to prostě není k ničemu, jo. Ale proč? Protože na tabuli od kuchyně vysela nabídka na škvarky. To byly škvarky, které byly už vyškvařené a měly možná 3x3 cm. A opravdu to bylo jenom sádlo, prostě málo vyškvařené. A opravdu to nikomu nechutnalo. Jo. Když ochutnali škvarky ode mě, kde já už zasyrovat je mám 2x2 cm, tak prostě vůbec nechápali, že škvarky můžou takovým způsobem chutnat. Jo. Tak byli z toho nadšený a řekli ano, škvarky vždycky už budeme jíst, máme jíst jenom od tebe, anebo si uděláme sami, tak jak to děláš ty. Takže opravdu dát si s tím práci, udělat to na tu velikost 2x2 cm, protože ono až to vyškvaří, tak samozřejmě ty škvarky budou ještě daleko menší a budou to škvarky, nebude to prostě kus sádla. Tak, už nám to tady se roztopilo, už to začíná pracovat to sádlo na tom masku. Je třeba pořád dýchat, aspoň za začátku pořád. Takže vždycky doporučuji velký hrnec, velký, aby ta plocha byla co největší a menší vrstvě, proto ten hrnec je třeba co největší. Dneska si myslím, že když nemáte doma hrnec, tak se to nechá i někde půjčit, buď od kamaráda, nebo i v nějakých vývařovnách v restauracích, kdy vám to určitě půjčili. Já to vždy dělal taky tak, když jsem se zašel do hospody, kde se vaří, a říkám, půjčte mi na odpoledne hrnec, nebyl tam žádný problém, jo. Každý kuchař prostě ví, že když se dělá sádlo, tak je to jedna z těch nejdůležitějších věcí. Jinak, sádlo můžeme samozřejmě posolit. Já ho teda solím jenom nepatrně, pak jenom tak zlehka. A co z jednoho prostého důvodu. Kdybych to sádlo osolil, já nevím, nebo přesolil, tak to sádlo pořád nebude slaný. Ta sůl se drží až na samotných škvarkách, jo. A protože já dopředu nemůžu vidět, kolik těch škvarků budu mít, tak proto to sádlo na začátku solím velmi opatrně, jo. Protože potom těch škvarků je samozřejmě míň a měl bych to hrozně přesolený, jo. Takže to je jenom taky na úvod a teď už prostě budu furt jenom míchat do té doby, než mi to sádlo prostě udělá nebo pustí aspoň trošičku sádla, kde už budu si moct chvilinku odpočinout
ale ten úvod, těch, já nevím, prvních 20 minut, možná i půl hodiny, těžko říct, záleží, jak prostě fungují plotínky, jak to prostě jde ten úvod, tak je třeba furt míchat, furt nevykašlat se na to a míchat. Ono se vám to vrátí, jo, takže ta práce ze začátku je opravdu úmorná, proto na to mám takovýhle pádlo, nějaká vařečka, to zlomíte okamžitě, jo, to je k ničemu, takže koupit si pádlo, nebo od tůlářně tak udělat. Tohle to je koupený v komerčním krámu, takže nechá se to sehnat, jo. Tak chvilinku si míchám a už je vidět, že prostě to sádlo už je takový jakoby mokrý, dalo by se říct, jo. Že už prostě opravdu začíná povolovat a míchat, aby se to nespálilo. No, ten úvod určitě, jo. Takže já se tady s tím budu chvilinku prát a až budu mít naškvaříno, nebo abych si nemusel míchat dokola, tak se zase vozím. Zhruba po hodině vypadá škvaření takhle. Vidíte, že už to krásně povolilo mastek. Už se ani nemusí míchat tak často, stačí prostě jednou za čas si tam tím pádlem hrábnout, aby se nepřichytávalo. A pokud se něco přichytne, tak to prostě tím pádlem od jedna odtrhnout, že jo, to je jasný. Vidíte, třeba tady třeba kousíček je, hele, jo, tam prostě bylo přichycený, takže to je třeba teď jakoby odendat. A koukám, že to máme celý zamlažený, tak zkusím otřít. Tak, je to lepší. No, takže tady prostě kousíček jakoby to se nám přichytil, takže se to hnebát. Zase už se zase vlží. Tak, takže to nebudu protahovat. Takže v této fázi jsme tak zhruba za hodinu a teď už je třeba opravdu jenom občas míchnout, aby to prostě se od spoda odlepilo a pokračovat až do finále. Ve finále vám k tomu zase něco malinko řeknu. Teď vám chci ukázat, že uběhlo opravdu jenom pár minut, zhruba tak 4 hodinky. A už to prostě krásně plave, jo. Už je to prostě nádhera. A teď už opravdu stačí stlumit oheň a čas od času to promíchat. Krásně se nám to dělá. Jinak jsou ještě samozřejmě další způsoby škvaření. Pokud budete mít sádla jenom trošičku, je dobrý dát to do pekáče, do trouby a prostě to tam v té troubě pod pokličkou nechat samovolně vyškvařit. Nemusíte s tím míchat nic. Prostě přiklopit poklicí. Ono, jak se prostě bude zvyšovat teplota, tak se tam bude dělat i pára, která steče po té poklici zpátky, takže se vám to nepřipálí, ale je to opravdu jenom na malý množství sádla, jo, tak záleží se možná, jak máte velký pekáč, jak máte velkou troubu, ale prostě bombastická věc, nemusíte se o to starat jakou dobu, jo. Takže bezvadná záležitost, pokud máte na škvaření málo sádla, stečit do trouby a tam se vám to udělá samo. Tak, máme za sebou necelý 2 hodiny škvaření. Koukněte, jak nám to začíná malinko pěnit. Už dávno, zhruba tak před půl hodinou, jsem stlumil plamínek, aby jsme to nepřipálili. Krásně prostě se dílo daří. Nemá to chybu. Také to prostě má být. Ta pěna, to je všechno v pořádku. A chtěl jsem ještě dodat jednu věc. Když jsem v úvodu videa mluvil o těch známých, nebo o tom kamarádovi, co ty škvarky, že nemá rád, že prostě až když ochutnal ty moje, tak jim přišla chuť. Tak teď právě je to období, nebo ta doba, kdy tyhle ty škvarky se prostě běžně prodávají. Jo? Je to téměř skoro to samé, co jsme tam prostě dali. Jo? Je to samozřejmě menší, to je jasný, ale prostě je to furt samý sádlo. Je to samý sádlo, jo? A chápu, že prostě toho kamarádovi nechutnalo, nebo komukoliv jinému. Ani já bych to nejet. Jo?
škvarky, prostě mají větší škvarky a ne prostě sádlo, jo. Takže to, co si ty škvarky, co si budete koupit do obchodu, tak jsou v drtivé většině, v 99% tady v té fázi. Jo, aby prostě se s tím dlouho nikdo nedělal, že jo. Těm je to jedno, takže prostě tolikhle sádla jim stačí, škvarky prodaj, jo. Takže to ne, tudy cesta nevede, tak to správně nemá být, jo. Jo, má to být prostě tak, že prostě budeme škvařit minimálně ještě, takhle, já nechci říkat, ale odhaduju minimálně na hodinu, jo. Možná díl uvidíme, no. Ale v každém případě třeba teď už to mít slumený, jo, a prostě jenom to nechat probublávat, čas od času promíchat a uvidíte, že budete spokojení. Za mě hotovo. Koukněte. Ta pěna krásná. Ta barvička. Úplně zlatá. Jo, to je prostě skvost. Jo, také to má vypadat. Také ty škvarky mají prostě vypadat. Nevím teda, jestli to je úplně dobře vidět takhle. Zkusím na chvilku vypnout světlo, jestli třeba bude jiná. Tak, co myslíte, bude to lepší takhle bez světla? Aby to bylo dobře vidět? Asi ne. No teď je to úplně jak v bledule, to ne. Takže takhle se světlem, jo. Takže takhle krásně do zlatova prostě udělaný škvarečky. Slyšel jsem od spoustu lidí, že tuhle tu barvu zlatou dosáhnou tak, že na závěr přidají do tohohle mlíko. Neskutečný nesmysl a takovým lidem bych prostě zpřerážel ruce, když tohle to dělají, protože to je úplná hamba. Hamba jim je a tohle to se prostě nedělá. Takže tím, že si s ním prostě dáme záležet, já teď kouknu na hodiny, jo. Dělám to něco přes asi tak zhruba 3,5 hodiny, nevím přesně, jo, tak výsledek pak je takovejhle, jo. Takže žádný mlíko, něčím prostě to šedit, jo, no prostě bomba, no. Jo, takže přeji všem, abyste vám dílo podařilo. Když bych to shrnul, celý tohle video do pár vteřin, na malý kostičky nakrájet, často míchat, vyhrát si s tím, neodcházet od toho a samozřejmě mlíko na závěr je nesmysl, toto radši vylejte do záchoda. Ať se vám dílo podaří.